Takže čau, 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 koblížci, zdraví vás váš oblíbený účastník Survivoru. Dneska tu máme reakci na jednoho reakčního močála. Předem upozorňuju, že daný borec je dle svých slov takzvaně slabý kus, takže snad se z té reakce nesesype a bude dobrý. Dej like za Survivor reakční outfit. Jak to vůbec vzniklo? Je sobota ráno, jedu workout, streamuji na TikToku, venčím psa, za sebou pracovní týden, prostě jel jsem bomby. Klasika. Přijdu domů a YouTube algoritmus mi doporučil video s názvem Jsme slabá generace. No a my se na to společně podíváme a zjistíme, zda je to pravda. Předem říkám, že jsem video zkouknul celé a přijde mi po informativní i vizuální stránce celkem dobrý. A není na něm nic extra, s čím bych nesouhlasil. Takže se na naší generaci Z podíváme z pohledu reakčního mileniála a uděláme si z toho srandu. Generace Z bývá častokrát označována za slabou a ufňukanou. A víte co? Ona to vlastně je pravda. Tak jasný, tady s borcem samozřejmě souhlasíme. Za mých mladých let bylo hodně jen mít volkmena. Ty největší střelci měli Discman a ultraboháči MP3. Dneska mladí se předání v tom, kdo má diagnostikovaný větší peklo a zažívá si větší problémy. Jako v čem je sakra problém? Doufám, že tohle video nám to pomůže odhalit. Já jsem Erorik a mám psychický problémy. Trpím úzkostma, overthinkingem, občasnýma panickýma atakama a i fakt malý podmět mě může přimět k tomu se sesypat jako domeček z karet. <laughs> Brácho, tak co děláš na YouTube? Tady těch podmětů na sesypání je miliony. A ani zdravý člověk kolikrát nevydrží ten tlak to jsem upřímně zvědavý, jak se k takovému stavu propracoval. A než vás napadne ten komentář o tom, že si to dneska děti vymýšlí pro pozornost, tak se prosím napadněte vy nějakou železnou tyčí. Tohle totiž není otázka naší generace, ale doby, ve které žijeme, za což zrovna úplně nemůžeme. No jo, klasicky, my za nic nemůžeme, my jsme k tomu přišli, to už takhle bylo. Jako z principu, bod se tady neznám, ale tohle je asi nejhloupější argument, který můžeš použít. Asi jsem fakt jiná generace, ale představ si situaci. Dostaneš pětku z matiky, protože jsi idiot. Přijdeš domů k mámě a řekneš, za to může učitel, nahovno mě to naučil, nebo snad valuška, co v lavici před mnou špulila mušly a já se nemohl soustředit, protože jsem byl vzrušený, či podlej spolužák Matěj, který mě píchal propiskou do ruky během testu. Sorry, tohle jako výmluvu já osobně neberu. Jestli něco, tak to jste nám tady vybudovali vy, generace před námi. Nacházíme se totiž ve fakt rychlý době plní informací, věmu a neustálý gratifikace našeho mozku v podobě přísunu dopaminu. Určitě jste o tom už slyšeli, ale myslím, že informování se o těchto věcech nebude nikdy nadbytek, na rozdíl od těch irrelevantních informací, které přijímáme na denní bázi z každého jednoho swipenutí na našem mobilu. Aha, už jsme našli svého usaku pálení. Chytný telefony, shorts, reelsy, TikToky. Říkejte si tomu, jak chcete, ale jo, tohle je rádně obrovský problém nové generace. Já už jsem starší chábr, mám vše v hlavě srovnaný a život naplánovaný, takže tyhle věci mě skutečně neovlivní. Ale mladší koblíšky, co ještě nic neprožili a stanou se na takové věci závislí, těm už se bude pomáhat hůř. Nemluvě o těch nejmladších. Kdy máma raději streamuje pro svých 12 diváků na TikToku, dětsku flákne do ruky telefon nebo tablet, místo toho, aby se mu věnovala hlavně jako matka takový moralizování se pstruem. A kdo se ty, aby moralizoval ty chcanko. Mnohem víc se zajímáme o naše mentální zdraví, ekologický stav naší planety, aby naše děti vůbec měly kde žít. Řešíme víc otevřeně dřív tabu témata, jako je intimita, domácí násilí, znásilnění, všechny možný druhy diskriminace, ať už sexismus, rasismus, homofobie a tak podobně. A byť i tohle může občas zajít do moc extrémních končin a že to tam zachází, tak se potrženo, je to velmi pozitivní myšlenka. Bro, já jsem se tom ztratil. Co je teda pozitivní myšlenka? Rasismus, homofobie, nebo to domácí násilí. OK, ale teď vážně. Týpek tady řešil, jestli je nová generace přesidlivější a problém viděl v tom, že je nová generace mnohem víc empatická, více mluví o svých pocitech a problémech a zkráceně pak svůj volný čas plácají na řešení problémů, kteří jako jednotlivci nemají šanci vyřešit. Bracho, život je jako slogan Fernetu výjimečně hořký, výjimečně dobrý. Jako když budeš mít všechno sluníčkový, hezký, blikající, tak jako z tebe vyroste jako pěkná chcanka. Na druhou stranu to ale taky znamená, že jsme mnohem víc náchylní na to třeba neunést kritiku, cítit se mnohem víc emocionálně vyčerpaní, vyhýbat se nějakým konfliktům na úkor našich vlastních potřeb a pocitování úzkostí nebo depresí na téměř až denním pořádku. No, tak to můžeme rovnou zabalit a znáte to standardní pořekadlo. Těžká doba vytváří silné muže, Silní muži vytvářejí dobré časy, dobré časy vytváří slabé a slabí vytvářejí těžké časy. No a je to tady. Dopamin se nám v mozku uvolní při úplně čemkoliv, co je pro nás nějakým způsobem dobrý. Respektive, co si náš mozek myslí, že je dobrý. Dáme si čokoládu, dopamin. Proskrolujete dvě hodiny na absolutně nic nevypovídajících videích polonahých tancujících žen na TikToku? Dopamin. Co? Tak prostě vypnu sítě a čus. Máme konstantní potřebu chodit na sociální sítě a vyhledávat jakousi formu gratifikace. Jelikož nesledují úplný knechti, tak gratifikace znamená odměnu. Si týpek asi nechal napsat vole scénáře jajkem, aby poflexil klasicky. Brutální mučení člena kutnohorské sekty. Hekři nabourali web KGB. Šílenec s mečem zabil chlapce. Titulky zaležený na negativitě a strachu. No popravdě, z takových titulků si cvrknu do trenek i já. Ale tady dám jednu klasickou radu. Měl bys se zabít, tak to je moje rada. Klasický řezníku dík, vole, za, za reakci. To se ti povedlo, brácho. Sorry, teď už radu opravdovou. Doporučuji neřešit věci, co nemůžeš ovlivnit a nezatívat si hlavu s račkama. Není to tak těžký. Všechny ty deprese, které nikdy nebyly, vyléčily. Ne, opravdu lék na deprese není lopata, krumpáč, rýč ani enchantnutý diamantový meč. Ale je, jako sorry, nikdy nebudu brát potaz názor influencerů, co vstávají ve dvě hodiny odpoledne a neskusili si žádnou normální práci. Nikdo ti neříká, že házení lopatou, dřina ve fabrice, bušení ve fitku či přikládání do kotle v pekle ti vyléčí tvé deprese. Ale věřím, že spoustě lidí, co se stěžují, by to dalo jiný náhled na život jako takovej. Myslím si, že kdyby každý influencer, což je povolání, který je na psychické nemoci nejnáchylnější na světě, vyzkoušel měsíc pracovat a vyžil z těch peněz, tak by si možná uvědomil, že ty problémy, které si myslí, že má, nejsou vlastně vůbec žádný problémy. Zkrátka, není nad pořádný střed s tou sviní zvaná realita. Ale než mi tady začne se nějaká kobli a psát, že to není tak lehké, tak ano, vím, že není. Ale sezením na prdeli a čuměním do stropu se nikdy žádný problém nevyřešil. A někdy je dobré dostat do života jiný pohled na věc. Scházejte se fyzicky s vašima kamarádama, choďte mezi lidi, socializujte se. Fakt to může neskutečně pomoct. Logicky. Zeptám se přímo tebe. Ano, ty, kdy ses naposled nudil? Brácho, u tohohle uslzenýho videa. Dost pravděpodobně to bylo už dávno, protože dneska už je to v podstatě skoro nemožný a přitom je to tak strašně důležitý. Po tisíce let, když jsme neměli tolik možností kolem sebe, jsme vždycky byli zvyklí na to se jenom nudit. Tak si to zkuste taky. Žádný mobil, žádná hudba, žádný věmy, prostě ticho na 15 minut, buďte sami se sebou. Uuu, uh, patrně ochu, pesiny se myslí, že se nějaký venkovan před tisíce lety nudil. Zvlášť, když co dělat, aby přežil. Jen provodu vodu k řece musel jít nějaký ten kilometr, prodat či koupit nějaký zboží ve městě mu zabralo i půl dne cesty, což ale nevylučuje myšlenku, že by se u toho nudil. Minimálně byl s vlastníma myšlenkama. Ale jinak tady kradě si najít denně 15 minut na absolutní ticho a klid, nenechat se ničím rušit. S tím bych se jistotožnil stotožnil a sám tohle občas v nějaké formě praktikuju. Třeba když vylezu po hodině z horký vany a pak 10 minut ležím na podlaze a doufám, že se takzvaně youtubersky neodžiju, takže tady v odborce Fairpoint a jestli máš tyhle problémy, tak to dělej. Dejte mi follow na moje sociální sítě a pak ten mobil zase zahoďte a se nudit. No, není na to vlastně celou svou myšlenku videa zahodit standardní žádostí o dání follow na všechny sociální sítě. Takže, borce, pochopitelně ceníme. Hele, myšlenka věda dobrá. Jaká je teda odpověď na otázku? Jsme slabá generace? Ano, jste. Tak s tím něco dělejte, močálové. Já vám děkuji za pozornost. Dej odběr, like na YouTube, TikTok, Instagram. Připoj se na můj Discord a čus. Rychle jak z. Z. reakce.